Slyšel jste už někdy o tady o městu Rýmařovu? Samozřejmě, že jsem slyšel o městu Rýmařov. Páč, máme barák od RD Rýmařov, tak Rýmařov znám docela dobře, ale jsem tady úplně poprvý. O Rýmařovu jsem slyšel, ale až teď jsem tady poprvý. Tak byste zrovna odpověděl na dvě otázky. Jedna z nich byla, byl jste už někdy tady v Rýmařově, a další, znáte někoho, kdo má dům od RD? Tak znáte firmu RD, tak to se asi taky nebudu ptát. Jak se vám líbilo dnešní utkání Staré gardy Baník Ostrava a Rýmařov Jiskra? Vynikající zápas, padalo hodně gólů a tak to má u fotbalového zápasu bejt. Takže měl jste nějakého vlastního favorita, nebo? No právě v průběhu zápasu jsem si našel tady svého favorita, byl to rýmařovský gólman. To, co předváděl, to bylo neskutečný. Jak dlouho se tady ještě zdržíte? Budete tady spát v Rýmařově, nebo? No, spal jsem tady z noci na dnešek. A po akci pojedu domů, ale ještě mě tady čeká moderování, ještě tady bude ohnivá show. Tak na to se bohužel. Tanečnice s hadem, kamaráde, to něco uvidíš. Tak. To bys měl potom vyspovídat. No tak jestli budou jako v takovém stavu jako většina tady těch lidí. Je to. Venkovní akce, slaví se 50 let Rýmařova, tak lidi pijou. Jak dlouho už tady jste, takže jste odpověděl už od včerejška? No. Takže od včerejšího odpoledne asi a už jsi prošel třeba tady Rýmařov něco? Hele, já to tak dělám vždycky, když někde jsem a když tam jsem poprvé, tak se snažím si projít alespoň náměstí. Tak jsem se byl podívat na náměstí, docela malinkatý, ale hezonký. Hezký autobusový nádraží. To máte nový, ne? Asi tady. No, to je 2 roky. Dva roky, no, vypadá tak. Hezký. Vy jste určitě šel kolem radnice, nepřipomínala vám něco? Radnice? Aha. Počkej, to nevím, jestli jsem šel kolem radnice. No to je na náměstí. Přímo na náměstí, uprostřed. Aha, já jsem tam dvakrát jako projížděl autem. Uprostřed náměstí je... Tak to jsem si možná nevšiml dostatečně. Jo, pozor, vlastně vím, bouchla tu... Jo, jasně, vím. Jo, jasně, no. Takhle se vždycky ptám, když někdo přijede do Rýmařova, jestli... Jo, to je pravda, no. To jsem zaregistroval ve zprávách. Vrátil byste se sem ještě někdy? No jasně, to je krásný. A stavíte se ještě hlavně někde? Malá Morávka, tady kousek. Tam jste byl už někdy? Tam jsem bydlel, tam jsem právě spál. Nádherný výhled u sjezdovky, krásný hotel, nádherný. Kopřivná, no. No. A budete si ještě projíždět třeba tady ty památky, nebo památky, já chci říct úplně památky, jako to okolí tady kolem Rýmařova. No takhle, vzhledem k tomu, že tady jsem asi do 11, to už bude tma, a pak se vracím domů, tak uvidím to, co uvidím z okna svého auta. Tak vlastně, to byly, vlastně jsem vyčerpal všechny otázky, protože... Maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Got no way to prove it, so maybe I'm lying. But I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me.